Poděbrady nejsou známy jenom tím, že jsou lázeňským městem. Známy jsou také pořádáním nejstaršího chodeckého závodu v Evropě. Chodecký závod na 50 kilometrů sešel z Prahy do Poděbrad poprvé v roce 1894. V sobotu 9. dubna 2016 se v lázeňském městě konal už 84. ročník tohoto slavného závodu. Proto asi nikoho nepřekvapí, že zahájení se ujal sám král Jiří z Poděbrad. Budiš vám všem, závodníci, všechny vaše síly upřeny k tomu, abyste krokem čistým co nejbystřeji dosáhli mety cílové a ten z vás a ti z vás, kdo toto dokáží nejbystřeji, nechť jsou velebení svými spoluzávodníky, co by králi klání svého. Tak vůle má. Buďte všichni zdraví! Pozdravit všechny přítomné přišel i starosta Poděbrad Ladislav Langer. Já jsem velmi rád, že opět se setkáváme u příležitosti 84. ročníku mezinárodních hudeckých závodů, které jsou současně mistrovství České republiky, protože to je tradice, která je v českých krajích, ale i v Evropě, možná i v světě, výjimečná, neobvyklá. A jsem rád, že to, ten přívlastek výjimečný, neobvyklý patří právě tomuto městu a tomuto závodu. Tomuto letošnímu závodu všem pořadatelům, všem závodníkům přeji hodně štěstí a samozřejmě, ať vyhraje ten nejlepší. I wish good luck and let the best win. Dámy a pánové, přeji vám hodně úspěchů. Slavnostní atmosféru umocnili svým vystoupením i poděbradské mažoretky. Českého atletického svazu promluvil František Foyt, který závod oficiálně zahájil. Tento závod je současně mistrovství České a Slovenské republiky na 20 kilometrů. Je také mezistátní utkání a samozřejmě mezinárodní mítinkem v gesti evropské atletiky. Já bych chtěl popřát závodníkům nejlepší osobní výkony, hodně limitů pro olympijské hry v Riu. A chtěl bych tímto závod prohlásit za zahájení. Děkuji vám. Juniorky se vydaly na trať ve 13 hodin. Okruh kolem lázeňského parku dlouhý 1 kilometr absolvovali 10krát. 20 minut po nich startovali junioři také na 10 kilometrů. Před samotným zahájením proběhlo ještě vyhlášení závodů v rámci projektu Atletika pro děti. Zde se soutěžilo také o pohár starosty města Poděbrady. Ten získala škola, která měla ve všech soutěžích dohromady nejvíce účastníků. Se 189 dětmi i dospělými převzala pohár z rukou starosty Ladislava Langra základní škola Tomáše Garrika Masaryka. Příští rok ale musíte běžet. Jo, nejúspěšnější škole, která měla neuvěřitelnou účast 189 dětí dospělých. Historie slavného závodu má i slavné osobnosti. Mezi ně rozhodně patří legendy československé chůze, olympionici a držitelé řady rekordů Alexandr Bílek a Ladislav Moc. Když jsme v těch 50. 60. letech tady závodili, nebylo tady tolik dítě obdivovali chůze. Já si myslím, že správně obdivovali chůze, protože to je doposud nejlepší, jak si ten takže Ujo Láďo, v jméně Slovenského atletického zvezu a v jméně všetkých chodcov Slovenska, dovolte, aby som vám odozval túto čestnú tabulku, čestné uznanie za to všetko, čo ste pre Československu a Slovensku chodcu urobili. A aj vďaka vám, jméně Slovensko má majstra Európy Blažeka, majstra sveta Tóta, a olympijského vítěza Jožka Pribnica. Ďakujeme. Tak tedy dáme a pánové Ladislav Moc,
nádherně dojatý vítěz Poděbrad z roku 1962. Před startem hlavních kategorií se na trať vydali legendy tohoto sportu. Symbolický jeden kilometr, které zdolali v čase pod 5 minut, ukázal, že bojovné srdce mají stále všichni. Mezistátního utkání, které bylo zároveň i mistrovstvím České a Slovenské republiky, se zúčastnilo téměř 300 závodníků. Mistrem České republiky se stal Lukáš Gdula a mistryní Tereza Korvasová. Kompletní výsledky najdete na www.poděbrady-volking.cz.